Dobrý den, vítejte v pořadu Ptejte se doktora. Mým dnešním hostem je pan Marek Plánička, se kterým si budu povídat o celkové problematice ORL. Pan doktor je ORL lékař s 25-letou praxí, působící ve Všeobecné fakultní nemocnici, ORL klinice My Clinic a ORL Barrandov. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, jdeme na první otázku. Co vše zahrnuje ORL specializace a jaké orgány se pod ní řadí? ORL specializace je relativně malý obor, co se týče chirurgie. Aspoň jsem si to myslel, když jsem studoval medicínu. Na druhou stranu, čím dále otorinolaryngologii dělám, tak zjišťuji, že je to velice široký obor, který zahrnuje jak chirurgii, tak internu, tak endokrinologické části medicíny. Můžeme to vzít postupně O jako oto, čili onemocnění uší, rino jako nos, onemocnění nosů, laryngologie, což je onemocnění hrtanu. Mezitím chybí ještě jedno písmeno F, čili pharynx, hltan. Hltan je ta část, která je mezi nosem a hrtanem. To ovšem není všechno. Můžeme si vzít ještě součástí krku je štítná žláza, příštítná tělízka, která štítná žláza je důležitý orgán, který se stará o metabolismus, o jeho rychlost, o to, jak funguje vlastně celé lidské tělo. Byť je relativně slušně nahraditelná. Proto také je jednoduché, relativně jednoduché chirurgicky celou štítnou žlázu odstranit a nahradit hormonem, který produkuje sama. Dále jsou tam příštítná tělízka, která jsou čtyři velice malá tělízka, která se ale starají o udržování hladiny vápníku v těle. Když půjdeme postupně, uši, nevím, jestli mám být tak široký, protože náš pořad je poměrně Já vás právě poslouchám, že to už nám to bobtná, teda, co všechno k vám a teď spadá. Vemte, že ještě otorinolaryngologie, díky tomu, že je to vlastně medicína, která se zabývá onemocnění hlavy a krku, tak je zároveň oborem, kterým je hranicí mezi neurochirurgií, mezi maxilofaciální chirurgií, jak jsem říkal, už ta endokrinologie, ale zároveň je to vstup i do dýchacích cest a do polikacích cest. Mm-hmm. Čili ta šíře je opravdu obrovská. Mohli bychom tady o tom mluvit celou hodinu. A tolik nemáme. Nemáme. Pane doktore, pojďme na další otázku. Jaké jsou ty nejčastější onemocnění, se kterými pacienti navštěvují vaši ordinaci? To záleží na tom, kam za mnou přijdou. Pokud za mnou přijdou do nemocnice, většinou jsou pacienti už relativně předselektovaní, tam se zabývám zejména chirurgickými výkony, čili protože já operuji hodně štítné žlázy, operuju slinné žlázy, tak se mnou přicházejí pacienti primárně s onemocněním již před diagnostikovanými endokrinologem, co se týče štítné žlázy, případně opakovanými otoky v oblasti krku. Samozřejmě se zabývám i operací krčních mandlí, nosních mandlí, zejména u dětských pacientů, čili přichází pacienti s onemocněníma nosu a krku, s bolestma v krku a opakovanými angínami. Pokud přijdou za mnou do ambulance, tam už jsou to pacienti nijak neselektovaní. Poměrně často mívám pacienty, kteří mají onemocnění středního ucha, bolesti uší, u starších pacientů ztráty sluchu. A pak samozřejmě přichází pacienti s dlouhodobou rýmou, se ztrátou čichu, s výraznými bolestmi hlavy, někdy se závratěmi. Přichází pacienti, kteří mají nepříjemné pocity v krku, zejména popisují jako knedlík v krku. A potom samozřejmě pacienti, kteří mají různé jiné potíže typu i třeba závrati výstavu. Ale to už není tak naštěstí moc časté. Pane doktore, jaké jsou ty běžné příčiny chronických problémů s ušima, nosem nebo krkem? To záleží na tom, můžeme to rozdělit podle věku. U dětských pacientů nejčastější příčinou jsou otoky nosní mandle, nosní sliznice, eustachové tuby, což je takový poměrně drobný orgán, je to propojení mezi nosohltanem a středoušní dutinou. Středoušní dutina je de facto vyslána dýchacím epitelem, čili je vlastně částečně součástí dýchacího systému a proto také vyžaduje dostatečné provzdušnění. Děti ze své podstaty, když se setkávají s infekcemi, tak dochází k zvětšení nosní mandle, což je lymfatický orgán, který slouží k vyzrávání imunitního systému, ale díky tomu tento orgán také se zvětšuje. Jak se zvětšuje
zvětšuje, tak ucpává nebo zúžuje vstup do eustachové tuby. A to potom zhoršuje provzdušňování středouší. V poslední době se zjistilo, že to není jenom tak o tom provzdušňování středouší, ale je tam problém v tom, že ze středouší se rychleji vstřebává vzduch, než se tam dostává zase z nosohltanu. Ve středním věku potom, co se týče těch chronických onemocnění, je to spíše možná sociální problém. Je to problém dnešního stresového období, protože díky tomu, že jsme všichni poměrně výrazně ve stresu, dochází k přetěžování sliznic, k výraznějšímu vysušování. Teď spolu mluvíme, dejme tomu 10 minut, ale jak neustále hovořím, tak se mi taky vysušuje sliznice. A to je věc, která může ovlivňovat naše zdraví a tím, že žijeme moderní způsob života, tak to mluvení je poměrně hodně zásadní. Nehledě na to, že potom spousta lidí pracuje v různých chemických procesech, které zase dále znečišťují ovzduší, respektive jejich okolí je znečištěné. Pracujeme v klimatizovaných kancelářích, což zase dále přesušuje sliznici jak hltanu, tak nosu, a to může vést k chronickým onemocněním sliznice hltanu i nosohltanu, případně hrtanu. U starších lidí potom už z principu dochází k zmenšování produkce hlenu a zase dalšímu výraznějšímu vysušování sliznice jak hltanu, tak nosohltanu. To jsou asi ty nejzásadnější chronické onemocnění. Určitě bychom našli daleko více důležitých chronických onemocnění. Pane doktore, co alergie? Jak ty útočí na vaši oblast, vaši specializaci? Poměrně významně. Ono se to, všechny ty otázky se poměrně zásadně prolínají. Alergie je v podstatě určitý druh zánětu. Je to zvýšená reaktivita našeho imunitního systému na různé drobné působky typu pilů, typu různých chuťových látek, chemických substancí. Alergie způsobují výraznější prosáknutí sliznic. Tím, že sliznice, které se nachází jak v nose, tak v hltanu, jsou výrazněji prosáklé, tak jsou potom dále více náchylné pro usídlení bakteriálních virových infekcí a to samozřejmě potom ovlivňuje náš imunitní stav. Čili alergie. Za prvý nám znepříjemňují život svými projevy a za druhé jsou potom i predispozičním faktorem pro vznik dalších zánětů. Pane doktore, pojďme se podívat na otázky diváku. Ano. Paní Lucie z Ostravy se ptá. Proč mám neustále ucpaný nos, i když nejsem nachlazená? Obecně bych řekl, že ucpaný nos může být způsobený stylem života. Může paní dlouhodobě užívat například nosní kapky, zejména ty volně prodejné. Pokud používáte nosní kapky, ne každý den, můžete je používat třeba jednou za dva, za tři dny. Dodáváte do organismu de facto hormon, který si organismus produkuje sám, ale tím snížíte jeho samoregulační schopnosti a ta nosní sliznice je trvale oteklá jenom díky tomu, že dodáváte kapky, které způsobují vlastně oplasknutí sliznic a tělo už si neprodukuje vlastní hormon, protože vidí, že ho dodáváte vy zvenku. To takže znamená, tak, že by mohla i díky tady tomu by mohlo být neustále pocit a vlastně i de facto zacpaný nos. Ano, přesně neustále. Tak. Může mít paní vybočenou nosní přepážku, která může zhoršovat průchodnost nosu. Může mít paní nosní polypy. Pokud má zhoršený čich, což bývá často i u zánětu dutin například, tak je to taky jeden z vedlejších příznaků nosní polypózy. A nosní polypóza je jedna z poměrně důležitých příčin ucpání nosu. Je teda pro paní Luci extra zvlášť, asi kdyby chtěla doplnit ještě nějaké informace, tak nás může navštívit na sociálních sítích, na Facebooku, pořád Ptejte se doktora a můžete nám napsat zprávu a my bychom ji potom konkretizovali tady panu doktorovi. Pan Adam z Hradce Králové se ptá, jaký je rozdíl mezi rýmou a zánětem vedlejších nosních dutin? Příznaky se mohou prolínat. Rýma, když bychom to vzali takhle čistě, jenom co se týče těch dvou podoblastí, rýma je de facto jenom onemocnění nosní sliznice. Proto se vedlejší dutiny nosní nazývají vedlejší, protože to není přímo součást nosu, ale je to součást dýchacího systému horních cest dýchacích. Rýma se týká čistě jenom nosní sliznice. Zánět vedlejší dutin nosních je potom zánět oblastí, jestli můžu ukázat, je to zánět oblastí, které se vyplňují horní čelist, plus jsou potom čichové sklípky, nad očima jsou ještě čelní dutiny a potom ještě v hloubce je klínová dutina, což je zánět vedlejší dutin nosních. Když bychom to vzali podle příznaků,
Zánět dutin se často projevuje bolestmi hlavy, bolestmi za očima, pocitem tlaku za očima, pocitem bolestí zubů, ale stejně tak se může projevovat čistě jenom nedostatečné provzdušnění vedlejších dutin nosních. Je potřeba si uvědomit, že vedlejší dutiny nosní jsou také součástí dýchacího systému, čili jsou vyplněné respiračním epitelem stejně jako plíce a potřebují, aby se dostal dostatečně vzduch do těch vedlejších dutin nosních. Produkuje se tam v zásadě oxid dusný, kterým můžeme pomáhat imunitním reakcím. Vedlejší dutiny nosní jsou důležité pro rezonanční schopnosti, čili když mluvíme, tak celý ten náš tón hlasu je částečně ovlivněný i vedlejšími dutinami nosními. Paní Hana z Olomouce se ptá, může dlouhodobý kašel souviset s problémy s nosními dutinami? Ano, nazývá se jedno onemocnění synobronchiálním syndromem. Už to zase vychází z podstaty toho, co jsem mluvil v té předchozí otázce. Ano. Tím, že jsou vedlejší dutiny nosní vycpané nebo vyplněné sliznicí respiračního epitelu, tak tělo, pokud jsou vedlejší dutiny nosní uzavřené, nedostatečně provzdušněné, tak se snaží uvolnit tento dýchací epitel a vyvolává to kašel. Nehledě na to, že z vedlejší dutin nosních dochází k produkci hlenu, sekretu, který potom zapadává dále do hrtanu a dráždí vlastně dýchací cesty dolní, respektive ochranu dolních dýchacích cest, a to zase dále vede ke kašli, který se snaží vlastně uvolnit ten hrtan, tak aby ten hlen potom nezapadl do plic. Čili ano. Souhlasí, souvisí kašel. Všechno to spolu souvisí. Na druhou stranu je zapotřebí si uvědomit, že kašel může souviset i s úplně jiným onemocněním. Nemusí souviset jenom s vedlejšíma dutinama nosníma. Přichází na ORL poměrně dost pacientů, kteří mají léčbu vysokého krevního tlaku určitými léky, které také jako vedlejší nežádoucí účinek mohou vyvolávat kašel. Dost často se stává, že pacientům doporučíme, jestli by nebylo vhodné změnit tu léčbu, a potom ve spolupráci s kardiologem se léčba změní a pacientovi se najednou po několika letech uleví. Paní Alena ze Zlína se ptá, může zánět nosohltanu přejít do chronického stavu a jak tomu předejít? Může. Myslím si, že je poměrně zásadní to slovo předejít. Většině chronických stavů se dá poměrně slušně předejít dobrou péčí o sliznice. Ve své praxe čím dál tím více zjišťuji, že je důležité se snažit udržovat co nejvíce sliznice čisté, klidné. To znamená používat co nejvíce salinických roztoků. Když si sami uvědomíme, jakmile se dostaneme do oblasti moře, čili relativně vlhkého, ale i slaného prostředí, každému z nás se poměrně výrazně uleví. Děti, pokud trpí na chronické záněty nebo dlouhodobé záněty nosní dutiny, nosohltanu, když se dostanou k moři, najednou všechny problémy odezní. Souvisí to jak s vlhkostí vzduchu, ale souvisí to také se slunečním zářením, s dostatkem vitamínu D. Čili tohle je jedno z preventivních opatření, dostatečné hladiny vitamínů plus čistění sliznic pomocí slaných roztoků. Jak pro plachy, nebo to můžou být i sprchy ve smyslu stříkání sprejů. Ne každému, ale zase na druhou stranu paradoxně vyhovuje konvičkování, což jsou právě ty typické konvičky, které kdy se proplachuje ta nosní dutina, protože u někoho potom zůstává zbytek té slané tekutiny ve vedlejších dutinách nosních a může vést potom k drobnému zánětu. Může konvičkování mít i nějaký vedlejší efekt? Myslíte pozitivní nebo negativní? Negativní. Negativní. Pokud konvičkování provádíte příliš intenzivně, pod příliš velkým tlakem, případně do toho ještě zakašlete nebo zasmrkáte, může se stát, že právě díky Eustachově trubici, o které jsem mluvil někdy ze začátku, se dostane ta tekutina do středouší, což potom vyvolá drobný zánět, ale i zalehnutí toho středouší a chvíli trvá, než se ta tekutina zase ze středouší vstřebá. Samozřejmě může eventuálně s tou tekutinou se do středouší dostat bakteriální či virový zánět a může potom vyvolat zánět středouší. Čili všechno je vždycky důležité užívat s mírou. Pane doktore, paní Martina z Karlových Varů se ptá, to bych se zeptal taky, ano. Je chrápání vždy známkou zdravotního problému nebo to může být normálním? V podstatě B je správně, může to být normální, ale důležité je k tomu i to A. Zamyslet se nad tím, jestli to chrápání neprovází ještě nějaké jiné příznaky. Zase, to je vždycky o tom kontaktu lékaře s pacientem a je zapotřebí, a bylo by vhodné vždycky mít dostatek času na to, aby jsme si o věcech dostatečně pohovořili. Pokud máte čistě chrápání, nejste přes den unavený, pokud
nepřibíráte příliš na váze. To chrápání pravděpodobně bude opravdu jenom nedůležitá záležitost, která obtěžuje naše okolí, nás spíš asi ne. Ano. Ale pokud je provázené výraznou denní únavou, nebo v případě dětského věku naopak hyperaktivitou, je zapotřebí zauvažovat nad tím, jestli to neprovází takzvaná spánková apnoe. Zastavit dechu v průběhu spánku, protože ty vedou k tomu, že by se vlastně propadáte do hlubokého spánku, který vede k snížení napětí dýchacích cest, zejména v té horní části, ale může být i v dolní části, čili v plicích. A při té zástavě dechu potom dochází k poklesu kyslíku v krvi. Nastupují probouzecí mechanismy, kdy vaše tělo se probudí, zase se obnoví napětí svalů a vy se dostatečně nadechnete. Ale určitě vnímáte, že tenhle spánek je nekvalitní. Jestliže takovýhle epizod máte několik desítek v průběhu hodiny, tak to vede k tomu, že se v podstatě v noci pořádně nevyspíte a ráno se probouzíte zmlácení, jako kdybyste, popisují to pacienti, jako kdybyste skládal uhlí. Pokud se dostatečně tohle oddiagnostikuje, nastaví se správná léčba, která nemusí souviset čistě jenom v chirurgické léčbě, ale může souviset jenom v podpoře dechu pomocí různých dýchacích přístrojů, tak ti pacienti, kteří na to skutečně trpí, potom rozkvetou, najednou jsou šťastní přes den odpočinutí a opravdu děkuji za to, že přestože to je relativně nepříjemný používat dýchací přístroj, který vám pomáhá, ne v kyslíku, ale pomáhá roztahovat ty horní dýchací cesty, tak konečně vlastně jsou aktivní v průběhu dne. Pane doktore, poslední otázka diváku. Paní Petra z Brna se ptá, často mi píská v uších. Dá se to nějak léčit? Částečně ano. Je to trošku průbířský kámen všech nás otorinolaryngologů. Pískání v uších, tinnitus, ne úplně dobře máme rádi, protože nevíme přesně veškeré příčiny pískání v uších. Ono totiž pískání je produkt, běžný produkt našich sluchových buněk. Jak s váma teď mluvím, trošku mírně pískání slyším také ve svém vlastním uchu. Mám ho někdy od 40 let. Pokud má každý z nás pískání v uších na pár vteřin, na půl minuty, na minutu a pak odezní, není to příznakem ničeho špatného. Důležité je, pokud to pískání se trvale trvá několik dní, případně i měsíců. Určitě je rozumné, pokud se objeví takovéto dlouhotrvající pískání několik dní, dát oro lékaře. Já zůstanu u těch uší. Ano. Jak s tou hygienou těch uší? My všichni oro lékaři se snažíme pacientům vysvětlit, že není vhodné používat ty takzvané uchošťoury, štětičky do uší. Je to z toho důvodu, že zvukovod je kůže. Kůže ze své podstaty se olupuje, protože postupně dorůstá. Nehledě na to, že kůže zvukovodu produkuje mas, který obsahuje bílkoviny, tuky, které se smíchají s oloupanými zbytky kůže a postupně postupují pomocí vláskových buněk, chloupků z nitra zvukovodu k jeho povrchu. Pokud máte ušní mas v tom vchodu do zvukovodu, tam se dá vyčistit, ale dá se vyčistit i relativně jednoduše při sprchování, při vysušení kapesníkem nebo papírovým kapesníkem. Ale pokud použijete štětičky na vyčištění, tak dost velkou část toho ušního mazu zase zatlačíte zpátky do zvukovodu. A tam už čeká ve frontě další ušní mas, který se postupně kupí a je to jako kdybyste šťouchal koudel do kanónu, až jednou přijde pacient s tím, že vůbec neslyší. Případně přijde paradoxně pacient, který slyší hluky, slyší šumění, slyší pískání, což je ten přirozený produkt vláskových buněk vnitřního ucha, ale odráží se... Uši. Může to tak být. Odráží se o ten ušní mas, který ucpává zvukovod a vlastně ho vnímá jako nežádoucí pískání. Je to zase na druhou stranu velice pro nás silné zadosti učinění, protože tady rázem během několika minut vyřešíme pacientovo sluchové potíže. Vyčistíte ušní mas a pacient najednou slyší o 50% lépe. To znamená, že doporučujete navlhčený nějaký nebo kapesník srolovat, tak si to jemně vyčistit nebo ve sprše, ve vaně. Spíš přesně tak. Spíše bych doporučoval
vysprchovat se, umýt si uši i sprchou a pak vysušit tu vodu, protože s tou vodou se vypláchne vlastně přebytečný ušní mas. Někdy doporučujeme užívání olejových ušních kapek, případně ušních sprejů, které zase zvlhčí ten ušní mas, on se snáze dostane ven, ale jsou pacienti, kteří musí přijít do ambulance minimálně jednou, lépe dvakrát až třikrát za rok a je zapotřebí opravdu ten ušní mas vyčistit. Jsou pacienti, kteří to nepotřebují roky, ale jsou pacienti, kteří bohužel musí opravdu přijít třeba čtyřikrát za rok. Pane doktore, poslední otázka na vás. Jakou přímou prevenci k tomu, abych k vám vůbec nemusel? Starejte se o své sliznice. Starejte se o to, abyste měl ideální sociální život, abyste nepil příliš alkoholu, příliš nekouřil, protože tyto všechny působky vysušují sliznice, dráždí sliznice k jejich obranému mechanismu a potom mohou vést opravdu k chronickému zánětu sliznic nosu, vedlejší dutní nosní, případně hltanu. To je asi to nejzásadnější, určitě dostatek vitaminů, dostatečný sluneční záření, což zase povede k tomu, že se určitě budete cítit dobře sociálně v kontaktu s dalšíma lidma. Sportujte. Pane doktore, já vám děkuji, že jste přijal mé pozvání. Děkuji, děkuji také za pozvání. A vám, milí diváci, děkuji, že jste sledovali pořad Ptejte se doktora. Pamatujte, že prevence je klíčem k dobrému zdraví. Já se na vás těším příště. Nashledanou. Alfega lékárny jsou vždy na dosah. Ve městech i na vesnicích od Aše až po Jablunkov. Využijte služeb pro zdraví, odbornosti našich lékárníků a širokého sortimentu za výhodné ceny. Najděte Alfega lékárnu ve svém okolí ještě dnes na www.alfega.cz/najdi-lékárnu a využijte těchto výhodných nabídek. Přestaňte kýchat, začněte volně dýchat. Olint HA rychle uvolňuje ucpaný nos a zvlhčuje nosní sliznici. Strepfen pastilky a Strepfen spray, dlouhodobá úleva od silné bolesti v krku. Tlumí bolest v krku až na 6 hodin. Alfega lékárna, pečujeme o vaše zdraví od roku 2008.